Založení na hliníkovou zakládací lištu. Před montáží zakládací lišty LO je třeba naznačit úroveň založení, aby byla vodorovná a v předepsané výšce. Pro osazení na nároží je třeba lištu tvarově upravit nebo použít díl připravený na zakázku z výroby. Pro spojení částí i jednotlivých lišt k sobě použijeme plastové spojky. Navrtáme otvory podle typu použité hmožninky ve vzdálenosti 30 až 50 cm. Podle rovinnosti podkladu zvolíme správné tloušťky distančních podložek. Přes podložky ukotvíme lištu hmožninkami. Nalepíme tepelně izolační desky a po zatvrdnutí lepicí malty je ukotvíme. Na spodní hranu zakládací lišty nalepíme přídavnou okapnici LO, která je vybavena samolepicí vrstvou. Tato lišta odděluje omítky od hliníku a zamezuje vzniku praskliny v omítkách. Okapní lištu zastěrkujeme a osadíme i další lišty. Provedeme základní vrstvu a finální omítku. Tento detail se vyznačuje zejména jednoduchostí provádění a dlouhou životností.